Dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi vás jménem Sdružení místních samospráv přivítat na dnešním webináři na téma základní povinnosti starostů a zastupitelů při správě obecního majetku. Webinář je pořádán v rámci projektu vzdělávání zástupců a zaměstnanců obcí prvního typu, který je spolufinancován z evropských zdrojů, konkrétně z operačního programu Zaměstnanost. Stěžejní aktivitou tohoto projektu je Škola místních samospráv, což je série vzdělávacích kurzů, které pořádáme ve všech krajích České republiky. Veškeré informace k těmto kurzům naleznete na portálu zastupitele, na stránkách portalzastupitele.cz. Tady naleznete také metodicko-právní poradnu a současně i informace k webinářům, tedy to, jaké webináře byly uskutečněny, prezentace z nich a seznam webinářů, které jsou dále plánované. Lektorem dnešního webináře je advokát doktor Jakub Blažek. Tématem, jak už jsem říkala, základní povinnosti starostů a zastupitelů při správě obecního majetku. A další webinář je naplánován na 12. dubna 9.30 a jeho tématem budou postupy při zadávání veřejných zakázek. Pokud budete mít k dnešnímu tématu nějaké dotazy, můžete využít chat k videu a tam svůj dotaz položit a my ho buď v průběhu webináře nebo na jeho konci zodpovíme. Jenom upozorňuji, že pokud budete mít zapnutou celou obrazovku videa, tak pravděpodobně ten chat neuvidíte. Musíte se dát to základní zobrazení. Tak, teď předám slovo panu doktorovi a můžeme webinář zahájit. Dobrý den, dámy a pánové. Dnešní webinář bude rozdělen do několika krátkých tematických celků. Řekneme si základní povinnosti zastupitelů, včetně starostů a pravomoci jednotlivých orgánů a zaměříme se právě na rozhodování při správě obecního majetku a dále si řekneme i nějaké příklady z judikatury, které se této problematiky týkají. Na úvod zde tedy ukazuji základní přehled těch nejdůležitějších právních předpisů, pochopitelně úprava správy obecního majetku a nakládání s majetkem obce je obsažena v zákoně o obcích, co se týče o dalších nějakých pravomocí a povinností zastupitelů, tak ty jsou roztříštěny v řadě dalších zákonů s tím, že tady je příkladný výčet některých těch speciálních zákonů upravujících konkrétní problematiky. Pokud jde o klíčové orgány obce v oblasti správy majetku, tak v případě obcích prvního typu je to tedy zejména zastupitelstvo obce, které rozhoduje o těch zásadních pravomocích a pak tím výkonným orgánem je starosta. Když by obec měla radu, tak je to i rada obce. Nicméně klíčové pro to rozhodování o správě majetku nebo o nakládání s majetkem je právě rozhodování zastupitelstva. Tady na tomto slajdu je členění zákona o obcích, kde jsou tedy upraveny jednotlivé orgány obcí. Mezi ty další se řadí obecní úřad, pak jsou komise a rady obce, pokud je svěřen výkon přenesené působnosti a potom zvláštní orgány obce jsou upraveny ve zvláštních zákonech. Orgány zastupitelstva a rady obce, což tedy nejsou orgány ve smyslu té předchozí odrážky, ale speciální orgány, které mají sloužit buď radě, anebo zastupitelstvu, tak to jsou výbory, které tedy jsou poradními orgány zastupitelstva a komise, které jsou poradními orgány rady obce. No a takovým zvláštním orgánem, který je upraven ve zvláštních předpisech, je obecní policie podle zákona o obecní policii. Pravomoci orgánů jsou členěny na vyhrazené a nevyhrazené. Ta pravomoc to znamená nějaké souhrn oprávnění vykonávat veřejnou moc, tedy jednat a rozhodovat v určitých záležitostech. Ty vyhrazené pravomoci vykonává vždycky jen ten orgán,
kterému jsou zákonem stanoveny a nelze je až na nějaké výjimky přesunout na nějaký jiný orgán. Jsou to ty taxativní výčty, které jsou uvedeny. Jsou to ty výčty, které jsou uvedeny v zákoně těch konkrétních pravomocí. Ty nevyhrazené pravomoci vykonává v oblasti samostatné působnosti rada obce a potažmo tedy starosta, pokud to není stanoveno zastupitelstvu, ale zastupitelstvo si může tyto pravomoci vyhradit, a to buď tedy pro konkrétní případ, anebo i do budoucna. Jak jsem říkal, základním orgánem, který rozhoduje při správě obecního majetku, je právě zastupitelstvo obce. To je tedy kolektivní přímo volený orgán. Ten počet členů se pohybuje od 5 do 55, odvíjí se od počtu obyvatel obce. O přesném počtu členů rozhoduje samo zastupitelstvo, nicméně jsou samozřejmě stanoveny mantinely podle počtu obyvatel, tak je ten rozsah zastupitelů stanoven, nebo počet zastupitelů stanoven v nějakých mezích, zastupitelstvo si pak určuje ten konkrétní počet. Mandát zastupitele vzniká tedy zvolením, to znamená ukončením hlasování ve volbách. A člen zastupitelstva musí tedy složit slib, který je následně povinen dodržovat. Pokud ho nesloží, tak ten jeho mandát v podstatě zaniká. Ti zastupitelé se dělí na uvolněné a neuvolněné. Uvolnění zastupitelé jsou tedy dlouhodobě uvolnění ze svého pracovního poměru, pobírají tedy plat za výkon své funkce, odměnu za výkon funkce, případně jim náleží odchodné v případě tedy zániku toho funkce. Té funkce zastupitelstvo samo rozhodne o tom, kdo bude uvolněným zastupitelem a kolik těch uvolněných zastupitelů celkově bude. Může to být třeba, nemusí to být žádný zastupitel, může to být například pouze starosta nebo starosta místo starosta. V těch větších obcích to jsou třeba všichni radní a třeba dva zastupitelé a tak dále, ale stanovuje se to vždycky zastupitelstvo. Neuvolnění zastupitelé nejsou tedy dlouhodobě uvolnění pro výkon funkce, přičemž pro výkon funkce jim náleží tedy pracovní volno v potřebném rozsahu a náhrada mzdy, kterou zaplatí obec, a může být, pokud si tak zastupitelstvo stanoví, stanovena odměna. Výše těch odměn pro uvolněné a neuvolněné zastupitele se stanovuje nařízením vlády číslo 318/2017. Podotýkám, že v zásadě žádná jiná odměna než ta, která je zákonem předvídána, nemůže být zastupiteli přiznána. Pokud by zastupiteli byla tedy přiznána a vyplacena nějaká odměna, na kterou zákon nemá, na kterou zákon nestanoví, tak se jedná o bezdůvodné obohacení a ten zastupitel je povinen takovou nezákonně vyplacenou odměnu vrátit. A k tomu se vztahuje právě tento rozsudek Nejvyššího soudu z roku 2011 28 CDO 2126/2011. A to ten rozsudek se týkal tedy nějakého dodatečné vyplacení odměny ve výši trojnásobku měsíční odměny za nemožnost vyplacení odstupného, tedy tam u toho zastupitele, tomu zastupiteli nevznikl nárok na vyplacení odstupného a proto mu obec přiznala nějakou trojnásobek měsíční odměny s tím, že na tuto odměnu neměl ze zákona nárok a Nejvyšší soud tedy rozhodl, že je povinen tuto odměnu vrátit. Totéž platí o darech členovi zastupitelstva. Zákon o obcích výslovně stanoví, že není možné zastupiteli tedy poskytnout dar v souvislosti s výkonem jeho funkce. Tím tedy není dotčena možnost poskytování daru fyzickým a právnickým osobám, ale v zásadě je to vyloučeno v případě zastupitelů, pokud by se mělo jednat o dar v souvislosti s výkonem funkce. Zákon počítá s tím, že zastupiteli lze přiznat mimořádnou odměnu, avšak tato odměna může být přiznána pouze v případě splnění nějakých mimořádných nebo zvláště významných úkolů obce. Takovou odměnu nelze přiznat dodatečně a ty důvody, které tedy vedou k přiznání té odměny, musí být skutečně dobře uvedeny, musí se jednat o konkrétní faktické úkony.
není možné vyplácet odměnu zastupiteli například, nebo starostovi například za to, že dlouhodobě dobře plní svoji funkci, protože tam tedy není žádný mimořádný nebo významný úkol obce, který by ten starosta v konkrétním případě plnil. Pokud jde o další práva a povinnosti zastupitelů, tak ty jsou specifikována na paragrafu 82 a 83 zákona o obcích. Zastupitel má právo předkládat tedy návrhy na projednání, vznášet dotazy, připomínky, podněty na radu a její jednotlivé členy, požadovat od zaměstnanců obce zařazených do obecního úřadu informace o věcech, které souvisí s jeho funkcí, s výkonem jeho funkce. Na to, toto právo na informace je v podstatě speciálním nebo je vyšším právem na informace, než je právo podle zákona 106, kterého se může domáhat každý. Tato právo na informace náleží zastupiteli a z titulu samotného zákona o obcích. Pokud jde o povinnosti zastupitele, tak zastupitel musí složit slib, má se zúčastňovat zasedání zastupitelstva, plnit úkoly, které má uložené, hájit zájmy občanů obce a obce jako takové, má vystupovat tak, aby nebyla ohrožena vážnost jeho funkce. No a pokud jde o nakládání nebo o správu obecního majetku, tak musí dodržovat pravidla pro střet zájmů, to znamená, má zachovávat loajalitu ve vztahu k obci, pokud je u něj dán potenciální střet zájmu, má se v nějaké věci hlasovat, měl by tento střet zájmu před tím hlasováním nahlásit. Toho nevylučuje z toho hlasování, nicméně musí tedy splnit tu svou oznamovací povinnost a při tom hlasování by neměl upřednostňovat svůj zájem či zájem někoho dalšího nad zájmem té obce. Pokud se jedná v případě zastupitele o veřejného funkcionáře ve smyslu zákona o střetu zájmu, tak musí tedy plnit i pravidla, která jsou stanovena v tomto zákoně, mimo jiné například činit tedy oznámení o majetku, aby jsme si řekli, kdo tedy všechno musí činit oznámení o majetku, tak tady je tedy v podstatě definice ze zákona o střetu zájmu, kdo všechno je veřejným funkcionářem ve smyslu tohoto zákona. Velmi zjednodušeně jedná se o buď tedy starosty, radní a co se týče řadových zastupitelů, tak se jedná pouze o ty uvolněné. Netýká se to neuvolněných zastupitelů, kteří nejsou ani starostou, ani radním. Tak ti to nemusí podávat tedy oznámení o majetku podle zákona o střetu zájmu. Jak jsem říkal, je zde tedy povinnost loajality podle zákona o střetu zájmu, zase zde tedy je podrobně rozepsán ten princip, ale dá se to v podstatě shrnout tak, že ten zastupitel musí vždy při výkonu své funkce upřednostňovat zájem obce a jejich občanů nad zájmem vlastním či zájmy soukromými, nesmí využívat své funkce k nějakým osobním prospěchům a nesmí se zaštítovat tou funkcí třeba v rámci svého povolání a nesmí upřednostňovat tedy zájem vlastní nad zájmy, které je jako veřejný funkcionář povinen hájit. Pokud jde o to oznámení o majetku, tak, jak jsem říkal, má tak povinnost činit veřejný funkcionář podle zákona o střetu zájmu, tedy starostové, radní a uvolnění zastupitelé, pokud jde o obce. A to oznámení se tedy činí prostřednictvím webového formuláře na stránkách Ministerstva spravedlnosti. Jejichž tedy odkaz je uveden tady v té prezentaci cro.justice.cz. Ty formuláře jsou poměrně přehledné a obsahují i nápovědy, podle kterých se dá to oznámení poměrně dobře vyplnit. Pokud je o samotné zasedání zastupitelstva, tak zastupitelstvo se schází podle potřeby. Nejméně by to mělo být jednou za 3 měsíce.
Pokud se nesejde po dobu delší než 6 měsíců, ministerstvo vnitra zastupitelstvo rozpustí a konají se nové volby. Ta zasedání se konají vždycky v obvodu obce a vždycky je to zastupitelstvo veřejné. To musí být tedy uspůsobeno i místo, kde se to zastupitelstvo schází. Zastupitelstvo svolává a řídí zpravidla starosta. Je usnášení schopné, pokud je přítomna nadpoloviční většina všech členů. A k platnosti usnesení je tedy nezbytný souhlas nadpoloviční většiny členů zastupitelstva. Zpravidla je hlasování veřejné, výjimečně bývá tajné, například v případě personálních otázek, například volba starosty a tak dále, tak tam bývá úzus, že to hlasování bývá tajné. O zasedání zastupitelstva informuje tedy obecní úřad aspoň 7 dní předem v místě obvyklým způsobem a o tom průběhu se pořizuje zápis, který by měl být přístupný do 10 dnů od skončení zasedání. Zastupitelstvo má pravomoci vymezené v paragrafu 84 odstavec 2 a paragrafu 85 zákona o obcích. Ten paragraf 84 odstavec 2 obsahuje spíše obecnější záležitosti spadající do samosprávy obce. Zastupitelstvo rozhoduje o těch nejvýznamnějších záležitostech, které spadají do samostatné působnosti obce a paragraf 85 už právě obsahuje ty majetkoprávní úkony, které to zastupitelstvo činí je ve vyhrazené pravomoci. Jestliže zastupitelstvo není jestliže není tedy v obci rada, tak zastupitelstvo také vydává tedy nařízení obce. Zastupitelstvo má právo si vyhradit i další pravomoci v samostatné způsobnosti a může tak učinit buď trvalé, nebo pro jednotlivý případ, pokud se nejedná o pravomoci, které jsou výslovně vyhrazeny radě obce. Když se v této oblasti vyhrazení, tedy pokud otázku vyhrazení určité pravomoci z pravomoci rady do zastupitelstva, pokud to stáhneme právě na správu majetku, tak v případě, že k schválení uzavření nějaké smlouvy je tedy dáno v pravomoci radě obci, případně tedy starostovi, a zastupitelstvo rozhodne o tom, že si vyhrazuje o této konkrétní smlouvě rozhodovat samo, tedy vyhradí si zastupitelstvo to rozhodování o té konkrétní smlouvě, pak se toto vyhrazení pravomoci vztahuje i na změny takové smlouvy, dodatky a podobně. To znamená, jestliže například o nějakém nájmu nějakého prostoru má pravomoc rozhodovat rada a vyhradí si to zastupitelstvo, pak bude rozhodovat i o dodatcích takové třeba nájemní smlouvě. Dále tedy je zde uveden v těch slajdech výčet těch jednotlivých pravomocí zastupitelstva. Já je nebudu všechny číst, ale v té prezentaci je máte uvedeny, abyste se na ně mohli kdykoliv podívat, když si tu prezentaci stáhnete. Tady, jak jsem říkal, paragraf 84, to jsou ta obecnější pravidla pro ty obecnější pravomoci zastupitelstva a tady ten paragraf 85 už obsahuje právě ty majetkoprávní úkony, jak vidíte, je to třeba poskytování darů nad 20 000 korun, poskytování dotací nad 50 000 korun, promíjení dluhu nad 20 000 korun, zástavy nad 20 000 korun, postupování pohledávek, přijetí darů, zastavování nemovitých věcí a tak dále, a tak dále. Pokud jde o starostu, tak v obcích prvního typu v podstatě vykonává kromě těch pravomocí, které jsou stanoveny zákonem starostovi, tak i pravomoci, některé pravomoci, které jsou jinak vyhrazeny radě, pokud nejsou výslovně vyhrazeny zastupitelstvu. Opět tedy je zde uveden výčet těch pravomocí, které v tomto případě jsou tedy vyhrazeny radě a v obcích prvního typu je tedy vykonává starosta, přičemž ten výčet
jsem rozdělil tak, aby v této první části byly ty pravomoci, které přechází na starostu v obcích, kde není rada, a v této druhé části se jedná o pravomoci rady, které náleží tedy v obcích, kde není rada přímo zastupitelstvu. Jinak starosta je monokratický orgán, je volen z řad členů zastupitelstva a zastupuje jej místostarosta. V případě, že se starosta vzdá nebo je odvolán z funkce, tak vykonává pravomoci místostarosta nebo pověřený člen zastupitelstva. Po skončení volebního období zastupitelstva vykonává pravomoci dosavadní starosta, a to až do dne zvolení nového starosty nebo místostarosty. Tam je ten režim trošičku jiný než u zastupitele, ten jeho výkon funkce zaniká v podstatě s koncem volebního období. Starosta dále tu svou funkci vykonává až do zvolení nového starosty novým zastupitelstvem. Starosta zastupuje obec navenek, někdy se říká, že je statutárním orgánem, nicméně není to stejný statutární orgán, jako je to chápáno v právnických osobách, kde ten statutární orgán vykonává v podstatě vše v rámci nebo se jedná v podstatě samostatně za tu obchodní korporaci. Starosta v podstatě vykonává vůli zastupitelstva a tu obec zastupuje pouze navenek. Nejvyšším orgánem je stále něco jako nejvyšší orgán, je stále zastupitelstvo. Starosta je odpovědný zastupitelstvu a podepisuje společně s místostarostou tedy právní předpisy obce. Dále vykonává tedy funkci zaměstnavatele nebo jedná jako zaměstnavatel za obec, pokud není tedy zřízen tajemník, a pokud je, tak jmenuje a odvolává tajemníka na souhlas se souhlasem krajského úřadu. Starosta řídí zákon o obecní policii a má právo pozastavit výkon usnesení rady obce a pak ji předkládá tedy toto usnesení zastupitelstvu. Tady je opět tedy uveden výčet dalších pravomocí starosty podle paragrafu 103 zákona o obcích. Zase je nebudu číst, ale jsou zde připraveny, kdybyste někdy měli potřebu se podívat do té prezentace na pravomoci starosty. Tak, jak je v současné době nastavena role starosty, tak podle mého názoru nedává příliš logiku, aby byl starosta volen přímo, neboť starosta je povinen respektovat usnesení zastupitelstva, a v případě, že by tedy byl volen přímo, tak by docházelo k větším, tak by mohlo docházet tedy k nějakým větším neschodám mezi zastupitelstvem a starostou, nebo ten starosta by zcela oprávněně cítil větší legitimitu od voličů. Zatímco ten v současné podobě, tedy ten starosta je odpovědný zastupitelstvu. To znamená, pokud by se mělo to uspořádání měnit tak, že by starosta byl volen přímo, pak by ruku v ruce s tím měly jít i změny v podstatě v jeho pravomocích, měla by ta jeho role v obci posílit. Jak by měla obec nakládat se svým majetkem, stanoví zejména tedy zákon o obcích, který říká, že by ten majetek má být využíván účelně a hospodárně, v souladu se zájmy a úkoly obce. Obec je povinna pečovat o svůj majetek, chránit jej před poškozením, včas uplatňovat nároky na náhrady škody a na bezdůvodná obohacení a tak dále. Pokud by ta obec neuplatňovala včas nároku na náhradu škody a bezdůvodná obohacení, lze si představit, že osoby, které by za to byly odpovědné, by v případě třeba promlčení nějakého nároku byly dále odpovědné ve vztahu k té obci a ručily by za takto vzniklou škodu. To nakládání s majetkem má specifická pravidla v případě obce a ty rozdělíme do tří částí. Za prvé, u některých právních jednání obce se vyžaduje tedy záměr, za druhé převody majetku by měly být za cenu místě a čase obvyklou, a za třetí některá ta jednání mají být schválena tím příslušným orgánem obce.
Za prvé tedy záměr obce. Ta vybraná právní jednání musí být předem avizována formou záměru, a to alespoň 15 dní před jejich schválení zastupitelstvem. Která ta právní jednání to jsou? Je to prodej, směna, darování, pronájem, pacht nebo výpůjčka nemovitých věcí nebo právo stavby, přenechání jako výprosu, zřízení práva stavby k majetku ve vlastnictví obce. Taková jednání tedy musí být dopředu avizována 15 dnů před rozhodnutím příslušného orgánu. Zveřejní se na úřední desce, aby se k tomuto záměru mohli zájemci vyjádřit a veřejnost mohla uplatnit připomínky. A dále se může zveřejnit tedy způsobem v místě obvyklým. Ta nemovitá věc, již se to právní jednání týká, tak se označuje tak, jak je označována podle katastrálního zákona, a to tedy tak, jak je to stanoveno ke dni zveřejnění záměru. Zákon o obcích obsahuje výjimky na zveřejňování záměru a ty se týkají bytů, hrobových míst a krátkodobých nájmů a smluvních vztahů s právnickými osobami zřízenými obcí. Pokud by ten záměr nebyl zveřejněn, má to za následek absolutní neplatnost toho právního jednání a v takovém případě tedy se k té absolutní neplatnosti přihlíží ze zákona nebo ex offo, není nutné se jí domáhat u soudu, prostě takové jednání je neplatné a je k němu povinno přihlídnout v každém případě. To zveřejňování záměru je zbytkovou pravomocí rady obce, po případě starosty. To znamená, že zákon nikde nestanoví povinnost záměr schvalovat zastupitelstvem obce, což samozřejmě není vyloučeno. Je běžné, že při nějakých komplikovanějších jednání nebo při nějakých jednání, které jsou důležitá pro tu obec, tak si ten starosta nechá ten záměr schválit zastupitelstvem obce. Ale to schválení záměru ještě tedy není schválení toho samotného právního aktu, tedy toho právního jednání, toho uzavření té smlouvy. Ten záměr je jakési avízo nebo projev vůle obce, že uvažuje, že chce učinit nějaké tedy právní jednání, ale nejedná se o nabídku na uzavření smlouvy ve smyslu tedy občanského zákoníku. Jedná se o veřejnoprávní avizování toho zamýšleného jednání. To znamená, že tu obec to nezavazuje, aby tu smlouvu, k níž se ten záměr vztahuje, skutečně uzavřela. Splňuje se tím pouze zákonná povinnost pro to, aby ta smlouva mohla být uzavřena a mohla být platná, ale ještě to není závazek, který tu smlouvu uzavří. Ta obec je ale vázána těmi podmínkami, které uvede v tom záměru. Zákon stanoví, že v záměru má být uvedena ta nemovitost a jaké majetkoprávní jednání se zamýšlí. To znamená, lze uvést obec, táta zveřejňuje záměr uzavřít záměr prodeje pozemku parcelní číslo to a to tečka. Takto ten záměr je dostačující. To nevylučuje, aby si obec nějaké další podmínky do toho záměru zapracovala, může si tam dát minimální cenu, může si tam dát v případě třeba pronájmu nějakého nebytového nebo nějakého prostoru určeného podnikání, co má být v tom prostoru provozováno, ale pokud to do toho záměr dá, tak se potom v tom právním jednání, v té smlouvě, už od toho záměru ta obec nemůže odchýlit. A pokud by se chtěla odchýlit, bude nutné zveřejnit nový záměr. S tím souvisí i takzvaná problematika takzvaného adresného záměru, což je záměr uzavřít smlouvu již s konkrétním subjektem. To zákon nevylučuje, lze tedy uveřejnit záměr uzavřít smlouvu s nějakým konkrétním kontrahentem, nicméně nelze tím vyloučit, aby ostatní zájemci nebo ostatní občané k tomuto záměru uplatnili připomínky, což v souladu i s doporučením ministerstva vnitra by v tom záměru mělo být uvedeno. To znamená, v tom záměru, pokud má být jít o adresný záměr obce, obec zveřejňuje záměr uzavřít, prodat pozemek ten a ten společnosti té a té,
občané mohou uplatnit své připomínky do tehdy a tehdy. Tak to by tedy měl znít ten adresný záměr. V případě, že by přišla na ten adresný záměr nějaká výhodnější nabídka, kterou by tedy ta obec případně měla zohlednit, tak pokud by obec chtěla uzavřít tedy smlouvu s někým jiným než s tím subjektem, který je v tom adresném záměru, pak by musela tedy uveřejnit v podstatě nový záměr. Jestliže se tedy ten adresní záměr týká nějaké fyzické osoby, doporučuje se tedy uveřejňovat tu fyzickou osobu nějakými iniciály a místem bydliště. Občanský zákoník, nový občanský zákoník, respektive občanský zákoník účinný od 1. ledna 2014 zná též pojem předsmluvní odpovědnost, což je odpovědnost za případnou škodu způsobenou před uzavřením smlouvy. Ta předsmluvní odpovědnost je koncipována tak, že pokud tedy dvě strany jednají o uzavření smlouvy, v zásadě vše dojednají, potvrdí si, že v nějaké podobě tu smlouvu uzavřou a je některá ze stran bez nějakého vážného důvodu od uzavření té smlouvy nakonec ustoupí, pak druhá strana může požadovat tedy náhradu škody za takové jednání. Tato předsmluvní odpovědnost ovšem není dána v případě neuzavření smlouvy poté, co je zveřejněn záměr. Jak jsem říkal, tak ten záměr ještě nezavazuje obec tu smlouvu uzavřít a tedy nelze se domáhat nějaké odpovědnosti za škodu, pokud obec se nakonec rozhodne ten záměr, který zveřejní, nerealizovat. Něco jiného by však bylo, pokud by ta obec zveřejnila záměr, následně by tedy byla na zastupitelstvo předložena ta konkrétní smlouva, která má být uzavřena. Zastupitelstvo by tu smlouvu schválilo a než by tuto smlouvu podepsal starosta, tak by to zastupitelstvo následně bez nějakého důvodu to usnesení o uzavření té smlouvy revokovalo. V takovém případě, pokud by tam nebyl nějaký legitimní důvod a došlo by ke zrušení tohoto rozhodnutí, by mohla být dána tedy předsmluvní odpovědnost obce za to, že tu smlouvu, kterou již jednou to zastupitelstvo schválilo, nakonec neuzavřelo. Záměry, které vyžadují zveřejnění, tak to bylo, to jsem již citoval, je to tedy prodej, směna, darování, pronájem, pacht, výpůjčka, právo stavby, výprosa, zřízení práva stavby, pozemku ve vlastnictví obce a pod zveřejnění záměru podléhá i změna takových závazků. To znamená, pokud dochází pokud tedy na nějaké právní jednání se vztahuje povinnost zveřejnit záměr, tak se vztahuje ta povinnost zveřejnit záměr vztahuje i na případné dodatky k takové smlouvě, tedy například prodloužení pronájmu by mělo podléhat záměru. Změna kupní ceny by měla podléhat zveřejnění záměru. Stejně tak by povinnosti zveřejnit záměr podléhá i záměr uzavřít smlouvu o budoucí smlouvě kupní například, protože už ta smlouva o budoucí smlouvě tu obec zavazuje uzavřít tedy tu budoucí smlouvu někdy v budoucnu. Stejně tak záměr u předkupního práva, stejně tak u předkupního práva je vyžadováno zveřejnění záměru. Pokud by tedy byla určitá nejistota o tom, zda nějaké jednání podléhá či nepodléhá povinnosti zveřejnit záměr, vždy je lepší ten záměr zveřejnit, protože pokud by posléze vyšlo najevo, že nějaké jednání podléhalo zveřejnění záměru a ten záměr by nebyl zveřejněn, tak v takovém případě by tedy byl ten následek zase absolutní neplatnost takového právního jednání. V následujících slajdech tedy je tabulka, kde je přehled jednotlivých právních jednání, kde je uvedeno tedy s datem i po 1.7.2016, která právní jednání tedy podléhají zveřejňování záměru a který orgán tato jednání schvaluje. Tady je například zástavní právo, tam se záměr tedy nezveřejňuje, je stanoven orgán, který o tom rozhoduje. Právo stavby se, pokud je to k tíži pozemku obce, tak se zveřejňuje, pokud se prodává právo stavby, tak se taktéž zveřejňuje, pokud se
pronajímá právo stavby, tak se také též záměr zveřejňuje. V případě zřízení práva stavby ve prospěch obce, tak se ten záměr nezveřejňuje. Pacht a výprosa obecního pozemku zveřejňuje se a tak dále. Záměr musí tedy být zveřejněn po dobu 15 dnů před rozhodnutím v příslušném orgánu. Pokud by došlo k předčasnému sejmutí toho záměru, tak je třeba jej zveřejnit znova. Jak dlouho od zveřejnění záměru a od uplynutí tedy té 15-denní doby by mělo být hlasováno o, nebo by mělo být předloženo to právní jednání do orgánu, do toho příslušného orgánu obce? Ta doba by neměla být nepřiměřeně dlouhá, do těch 6 měsíců je to asi v zásadě přijatelné, poté by tedy bylo potřeba prokázat, že ten úmysl obce uzavřít konkrétní právní jednání trvá, nicméně samozřejmě je potřeba na to nahlížet případ od případu, u těch jednodušších právních jednání není důvod, aby byla ta prodleva od toho zveřejnění záměru a uplynutí té 15-denní doby nějak nepřiměřeně dlouhá, u těch složitějších samozřejmě může nastat nějaká prodleva. Jak jsem říkal, co musí tedy záměr obsahovat? Musí obsahovat tedy vyjádření toho úmyslu disponovat s nemovitou věcí, identifikovat nemovitost, zamýšlený typ majetku, právní dispozice. V záhlaví by mělo být uvedeno slovo obec a název obce a uvedení orgán, který záměr vyhotovil. Tady doporučuji pro obsah záměru metodiku ministerstva vnitra, kde jsou dokonce i uvedeny vzory těch záměrů. Dalším specifikem je tedy povinnost, nebo dalším specifikem nakládání s majetkem je, že to konkrétní majetkoprávní operaci musí schválit příslušný orgán obce. Ten příslušný orgán obce nemusí schvalovat doslovné znění smlouvy, byť samozřejmě to vůbec není vyloučeno, naopak čím více, tím lépe. Nicméně pokud obsahuje to usnesení podstatné náležitosti té smlouvy, to znamená, jaká je to majetkoprávní dispozice, s kým je ta majetkoprávní dispozice, za jakou cenu, tak by to mělo být v zásadě dostatečné. Absence toho schválení, pokud tedy to právní jednání není schváleno, například zastupitelstvo smlouvu neschválí, avšak starosta ji podepíše, tak absence toho schválení příslušným orgánem způsobuje absolutní neplatnost toho právního jednání. Jednání, které má být tedy schvalováno nějakým orgánem obce, tak ta smlouva by měla obsahovat doložku o tom, že ta smlouva byla tedy schválena například zastupitelstvem obce na zasedání tom a tom, usnesením tím číslo a tak dále. Neuvedení té doložky sice nezpůsobuje neplatnost, nicméně pokud tam ta doložka není uvedena, pak se obec připravuje o tu premisu, že v případě uvedení té doložky se má za to, že ta majetkoprávní dispozice byla skutečně schválena tím příslušným orgánem obce. No a třetím specifikem, který jsme si říkali na počátku, je, že tedy při úplatném převodu majetku se má cena sjednávat zpravidla ve výši, která je v daném místě a čase obvyklá, pokud tedy nejde o nějakou cenu regulovanou státem. Pokud ta cena se má odchylovat od ceny v místě a čase obvyklé, tak musí být tato odchylka zdůvodněna. A pokud jde tedy o cenu nižší než obvyklou. A pokud by ta odchylka od té ceny obvyklé nebyla zdůvodněna, tak by to zase způsobovalo absolutní neplatnost takového právního jednání. To znamená, pokud se například obec rozhodne převést třeba pozemky pod čističkou odpadních vod do majetku z toho provozovatele té čističky nebo nějakých vodovodů, tak je to nepochybně v zájmu občanů obce, aby to tedy provozoval subjekt, který je k tomu vybaven a oprávněn. A pochopitelně asi nebude v takovém případě ten pozemek převáděn za cenu v místě a čase
obvyklou. No a v tom případě je potřeba, aby v tom usnesení zastupitelstva, které schvaluje převod takového pozemku do majetku těch vodovodů a kanalizací, tak je na místě, aby tento převod byl odůvodněn, nebo ta odchylka od té ceny v místě a čase obvykle byla odůvodněna v rámci toho usnesení zastupitelstva. Tady to usnesení by mělo znít, že zastupitelstvo tedy schvaluje uzavření smlouvy o převodu a pozemku tom a tom do majetku tady správce vodovodu a kanalizací a zadále, což už nemusí být přímo ten výrok toho usnesení, ale mělo by tam být nějaké odůvodnění. Tento převod je v zájmu občanů obce a obce jako takové, neboť obec není schopná vlastními silami spravovat tuto infrastrukturu a zatímco tedy ten nabyvatel k tomu schopen je a je připraven v podstatě zajišťovat provoz té čističky na území obce. Tím důvodem pro tu odchylku by tedy měl být nějaký jiný než ekonomický profit pro obec. Tady příklad uvádím narovnání sousedských staveb, zvýšení obydlenosti obce, zvýšení atraktivity obce a tak dále. K převodu majetku, pokud mají být za tu cenu v místě a čase obvyklou, tedy není tam dána ta odchylka, tak v případě těch nemovitostí je samozřejmě na místě nechat zpracovat znalecký posudek. Pouze je potřeba si dát pozor na to, jakým způsobem ten znalecký posudek je zpracováván. To znamená, to zadání tomu znalci by mělo jít. Prosíme o zpracování znaleckého posudku ceny v místě a čase obvyklé pozemku toho a toho nemovitosti té a té. V případě, že tam není uvedeno, že to zpracování má být, že ten znalecký posudek má být stanoven na cenu v místě a čase obvyklou, mohlo by se stát, že znalec tu cenu stanoví takzvanou vyhláškovou cenou, tedy metodou výnosovou či nákladovou, a taková cena ale není právě tou cenou v místě a čase obvyklou, protože cena v místě a čase obvyklá se stanovuje jen a pouze porovnáním obdobných nemovitostí, které se v dané lokalitě nacházejí. V tom znaleckém posudku by tak mělo být právě uvedeno to porovnání s nějakými obdobnými nemovitostmi v tom místě a ten znalecký posudek by měl výslovně uvádět, že tedy stanovuje cenu toho předmětu ocenění v místě a čase obvyklou. Už se pomalu budeme chýlit v podstatě k té, teď si řekneme nějakou tu kazuistiku. Při nakládání s majetkem má každý zastupitel a každý starosta povinnost tedy vykonávat funkci s péčí řádného hospodáře, tedy s tou již zmiňovanou nezbytnou loajalitou a potřebnými znalostmi a pečlivostí. Ty znalosti nebo potřeba mít znalosti neznamená, že by ten zastupitel v každém případě ohledně každé otázky, o které hlasuje, měl být odborníkem na tu danou problematiku. Ale v případě, že ty znalosti nemá, že se mu jich nedostává, tak je na místě si ty znalosti nějakým způsobem opatřit. Ve větších obcích se tak děje například prostřednictvím nějakého příslušného odboru, který k tomu hlasování nebo k tomu rozhodování na zastupitelstvu dává nějaký podklad. V případě těch menších obcí, tak někdy je zkrátka nutné si opatřit ty znalosti externě. A k tomu se vztahuje právě ten judikát 5 TDO 848/2010, kde šlo o to, že zastupitelé rozhodovali o řešení majetkoprávní dispozice s nemovitostmi, konkrétně obec dostala dotaci na výstavbu nějakých domů k bydlení a ta dotace částečně pokryla tu výstavbu a zbytek, který nebyl pokryt z té dotace, si hradili ty osoby, které měly v těch nemovitostech následně bydlet. Tím, že tedy vlastně obec a ti lidé spolufinancovali výstavbu, tak po provedení té výstavby vyvstala otázka, čí ty nemovitosti budou. No a protože protože zastupitelstvo té obce nebylo vzděláno v oblasti práva, tak si obec najala advokáta, který měl v podstatě
navrhnout nějaké řešení právní té situace. No a ten advokát navrhl, že by situace mohla být řešena tím, že ty nemovitosti budou ve spoluvlastnictví té obce a těch obyvatelů těch nemovitostí. Takto byly sepsány dohody o narovnání, ty dohody byly vloženy do katastru a v katastru tedy bylo zapsáno spoluvlastnictví obce s těmi obyvateli těch domů. A následovala tedy kontrola té dotace a rozhodnutí o povinnosti vrátit tu dotaci, neboť dotační orgán shledal, že taková ta dohoda je v rozporu s dotačními podmínkami, neboť ty dotační podmínky stanovovaly, že po nějakou dobu ta obec nesmí převést ty nemovitosti do majetku třetích osob. No a tím, že se staly tedy ty obyvatelé spoluvlastníky těch nemovitostí, tak podle dotačního orgánu to bylo právě porušení tohoto pravidla. Na základě toho bylo zahájeno trestní stíhání starosty a místostarostky a účetní obce, s tím, že tedy těchto funkcionářů se zastal až nejvyšší soud, který řekl, že v případě, že se tedy ti funkcionáři opatřili znalost profesionálem, advokátem a na tuto jeho radu se spolehli, tak není možné u nich dovozovat nějakou nedbalost nebo úmysl jakýmkoliv způsobem to vůbec poškodit a splnili tedy tu povinnost vykonávat tedy péči, vykonávat svou funkci s péčí řádného hospodáře, neboť si tu neznalost řádně opatřili. Naproti tomu stojí judikát 5TDO 827/2012, který tedy mimo jiné řekl, že sice kolektivní odpovědnost zastupitelů není, ale v některých případech lze stíhat celé zastupitelstvo, po případě tedy všechny zastupitele, kteří hlasují pro nějaký návrh. V tomto případě se opět jednalo tedy o prodej pozemku, kdy při tom jednání zastupitelstva před hlasováním vystoupili někteří členové zastupitelstva a předložili dokumenty a doklady, z nichž vyplývalo, že cena, která byla navržena na prodej těch pozemků, je zřejmě podhodnocená a vznikla tak pochybnost o tom, zda tedy ten prodej je za cenu místě a čase obvyklou. I přes tato zcela konkrétní fakta ti zastupitelé odhlasovali prodej těch pozemků, no a následovalo tedy nějaké trestní stíhání a v rámci tohoto trestního řízení, které tedy nakonec dopadlo dobře pro ty zastupitele, tak ale se ta věc dostala ještě ve fázi přípravného řízení k nejvyššímu soudu a ten nejvyšší soud konstatoval, že v případě, že tedy zde existuje reálná pochybnost o té ceně za ty pozemky, tak je na těch zastupitelích, aby tuto pochybnost odstranili, aby si ty pochybnosti nějakým způsobem rozptýlili a pokud tak nekonají, tak přichází v úvahu jejich odpovědnost buď za nějaký trestný čin, potažmo i nedbalostní v podobě porušení povinnosti při správě cizího majetku, což je tedy trestný čin, který má i nedbalostní formu. Poslední věc k těmto dvěma judikátům. Volený zástupce odpovídá za případnou škodu, kterou způsobí obci v plné výši a pokud tedy škodu ten volený zástupce nenahradí, tak ručí tedy věřiteli obce za její dluh v rozsahu, v jakém tu škodu nenahradil, pokud se věřitel v důsledku tedy toho poškozujícího jednání nebude moci svého dluhu domoci. Dále se k povinnosti nebo ke správě obecního majetku vyjádřil i ústavní soud v tomto judikátu 4 US 1167/11, který stanovil, že v podstatě každá obec nebo každý veřejnoprávní subjekt v případě tedy převádění majetku ze svého majetku, tedy v případě převádění veřejného majetku, tak má ke všem zájemcům o ten veřejný majetek nebo o koupi toho veřejného majetku postupovat nediskriminačně, rovně a transparentně, tedy neměl by upřednostňovat jednoho ze zájemců před druhým. Dále se tedy k odpovědnosti za škodu starosty ve vztahu k obci vyjádřil i nejvyšší soud v judikátu 25 CDO 13/19/2004, který v podstatě stanovil, že starosta obce
ve své funkci nepožívá nějaké imunity, která by jej zbavovala odpovědnosti za jim způsobenou škodu, ale nese za škodu jim způsobenou odpovědnost v plném rozsahu, jako jakákoliv jiná fyzická osoba, to znamená, a ani politická odpovědnost nijakým způsobem tuto odpovědnost za škodu nekoriguje, tedy nezakládá důvod ke zproštění odpovědnosti za škodu. Pokud tedy dojde k porušení některých těch pravidel, která jsou buď v zákoně o obcích, nebo v tom zákoně o střetu zájmu, a tímto porušením pravidel vznikne obci škoda, tak ten, kdo ta pravidla poruší, tak je povinen té obci tu škodu řádně nahradit. Například, jak jsem říkal, promlčení pohledávky, jestliže dojde tedy k promlčení nějakého nároku obce, tak i vlastně nejvyšší soud konstatuje, že ten, kdo to promlčení způsobí, jestliže zde tedy byla reálná vymahatelnost nároku na náhradu škody, tak ten, kdo to promlčení způsobí, tak může nést odpovědnost v rozsahu, ve kterém ta škoda nebyla nahrazena právě v důsledku toho promlčení. Zda se mohou tedy zastupitelé starostové pojistit pro případ, že poruší nějakou svou povinnost, respektive pojistit obec proti tomu, proti nějakým nezákonným nebo chybným rozhodnutím, tak ano, existují tedy produkty na trhu, které umožňují obci pojistit se proti nějakému nesprávnému rozhodnutí svých volených zástupců. Například v případě, že by tedy nějaké nesprávné rozhodnutí způsobilo vznik nároku na náhradu škody nesprávným úředním postupem podle zákona 82/98, tak pojišťovna by měla tuto škodu nahradit. Je ale potřeba dát si veliký pozor, jakým způsobem ty pojistky jsou sjednávány, protože ty pojistky samozřejmě obsahují celou řadu výluk a výjimek, kdy tedy ta pojišťovna žádnou škodu nenahradí. Ty výjimky se týkají například ujednání o smluvních pokut. Pokud jedná smluvní pokutu v nějaké smlouvě a vznikne povinnost tu smluvní pokutu nahradit, tak v 99% případů pojistek se na tu smluvní pokutu ta pojistka nevztahuje, takže to porušení, například prodlení se zaplacením ceny díla a podobně, tak takovéto porušení povinnosti ta pojišťovna nenahradí. Stejně tak pojišťovna nebude hradit škodu způsobenou spácháním úmyslného trestného činu. Pokud bude nějaký funkcionář shledán vinným ze spáchání například trestného činu k úmyslnému porušení povinnosti při správě cizího majetku v té úmyslné formě nebo nějaké zpronevěry nebo zneužití pravomoci úřední osoby a tím tedy způsobí té obci škodu, tak na to se obvykle ta pojištění rovněž nevztahují. Tady si jenom dovolím ještě podotknout na závěr jeden už historický tedy příklad trestního stíhání zastupitelů obce Český Krumlov. Ti zastupitelé, jim bylo kladeno za vinu, že obec hradila náklady právního zastoupení svému starostovi, který byl trestně stíhán v souvislosti také s výkonem své funkce, a to proto, že tedy on byl trestně stíhán za to, že měl něco porušit a v rámci nějakého dotačního řízení, v rámci nějaké dotace, a pokud by ten starosta byl odsouzen, že tedy skutečně by něco porušil při té dotaci, tak pak by obec tu dotaci musela vracet. To znamená, tam byl zájem obce na tom, aby ten starosta odsouzen nebyl, proto mu ta obec hradila to právní zastoupení, nicméně za to, že tak ti zastupitelé rozhodli, byli trestně stíháni, ale soud jich té obžaloby právě zprostil s poukazem na to, že bylo v zájmu obce, aby ten starosta odsouzen nebyl, protože pokud by byl odsouzen, tak by obci vznikla mnohem větší škoda. Tak, máme zhruba 5 minut do konce, takže já končím svůj výklad a předávám slovo, pokud jsou případné nějaké dotazy
dotazy k tomu dnešnímu tématu. Tak pane doktore, já vám děkuji za výklad a v současné době tedy žádný dotaz v chatu nevidím, takže vám dám ještě teď možnost nějaký dotaz položit a během toho vám zopakuji některé informace, které jsem říkala v úvodu. Ta základní je ta, že další webinář, kterého se můžete s námi účastnit, bude v pátek 12. dubna od 9.30 a jeho tématem budou postupy při zadávání veřejných zakázek. Určitě se budeme věnovat zejména zakázkám malého rozsahu, takže se myslím, že je to téma, které vás všechny bude zajímat. Informace nebo respektive prezentaci z dnešního webináře můžete nalézt na stránkách portalzastupitele.cz v sekci online vzdělávání pod záložkou webináře. Tam bude určitě uveden i ten další webinář a postupně i další plánované webináře, tak jak budou nám ty témata a data vyplývat z jednání týmu. A dále tam můžete na těch stránkách portál zastupitele můžete dále nalézt ostatní užitečné informace i o těch vzdělávacích kurzech, jak jsem říkala v úvodu, a dalších aplikacích, které jsou v rámci projektu vytvářeny. Zatím nám žádný dotaz nepřišel. Myslím si, že jsem vše podstatné řekla. Ještě vás upozorním na existenci metodicko-právní poradny, kterou najdete také na stránkách portál zastupitele.cz, případně na stránkách rokvobci.cz, kam můžete pokládat své dotazy, které se týkají nějakých právních problémů. Takže pokud opravdu nemáme žádný dotaz, já vám dnes poděkuji za pozornost a těším se s vámi na slyšenou příště 12. dubna. Naschledanou. Naschledanou.